Jste v pořádku? Jo. Dobrý. A víte, že byste na kole měla nosit helmu? To vím, akorát, že já v helmě vypadám jako žalud. Chytrá, svěží, vtipná komedie a myslím, že stojí za to je vidět. S nadhledem, s humorem, protože jako na všechno je lékem humor. Tedy zase na záchod? Ne, na poštu. Dobrý den, paní pošmistrová, já jdu odeslat zásilku. Vlastně první věc, ještě než to začnu číst, tak se ptám, kdo to režíruje a kdo v tom bude hrát. Byla to první možnost setkat se Sitkou Rudolfovou, která mi nabídla roli. A potom tam hraje pár mých kamarádů a na ty jsem se těšil. Na Janu Plotkovou, na paní Kronerovou. Bylo to strašně divoký. Na Vaška Neužila, na Jardu Plesla. Zarec. Komedie s velmi hezkým obsazením. Mám pocit, že má nejen humor. Dalo by si říct, že to je chytrá komedie. Existují dvě množiny mužů. V jedné z nich jsou muži, kteří se mi líbí. To je množina A. Pak existuje množina mužů, kterým se líbím já. To je množina B. A tyhle dvě množiny se skoro nikdy neprotínají. Já tam mám i postelovku. A tomu já se vždycky trošku bráním, protože herec má jako nějak vypadat. A já už se dostávám do věku, kdy už to není úplně jako, že je úplně Apollon, jo. Tak z toho já mám vždycky takovou obavu. Holky,